Ahoj Davide, ty jsi letos na letním podnikatelském kempu podruhé. V čem ti tenhle projekt přijde zajímavý, v čem tě baví? Ahoj Luci, ano, je to tak, jak říkáš, jsem tady podruhé. A stejně jako poprvé, i letos mám pocit, že trávím čas smysluplně. Baví mě dozvídat se ty příběhy těch mladých lidí. Baví mě dělat s nima na jejich budoucích plánech. A obrovsky mě nabíjí ten pocit být něčím užitečný, být přínosný. Ty jsi teda řekl, že jsi tady v roli mentora, stejně jako loni. Letos máš na starosti Lukáše. Můžeš nám prozradit, jaký je jeho sen, nebo na čem pracujete? Tak Lukáš má velmi ambiciozní sen a on se chce stát strojvedoucím na rychlovlaku v Americe. Hezky. A co by si byl rád, aby si, nebo jak, v čem by si chtěl být mu přínosem v tom mentoringu, nebo při přípravě té prezentace? Jaká tam je tvoje role? No, my už teď na ní intenzivně 3. hodinu pracujeme, tak je spíš na něm, aby řekl, čím jsem mu tím přínosem doposud. Ale za sebe to vnímám tak, že jsem mu pomohl se podívat na ten svůj plán s odstupem, že jsem mu pomohl se trošku víc orientovat vlastně v tom plánu, co je potřeba udělat pro to, aby se mu ten sen splnil. A vlastně jako mu říct, jako jo, je to dobrý nápad, je to reálný. A za sebe si myslím, že je potřeba udělat tyhle kroky. Ty pracuješ jako poradce rodinných firm. Často jsi teda v kontaktu i s budoucími majiteli těch firm s nástupnickou generací, kteří jsou často stejně starý jako žluťásci, 15 až 20 let. Vidíš nějaký rozdíl v přístupu tady těch dětí z podnikatelských rodin oproti třeba žluťáskům, který pochází z znevýhodněných podmínek a nemají rodiny vlastně často? Bylo to pro mě překvapení už na prvním ročníku, ale těch rozdílů tam moc nevidím. Ve smyslu a té touhy plnit si svůj sen. Vlastně každý mladý člověk, který je schopný pojmenovat to, co chce usilovat, čím chce svůj život naplnit profesně, je pro mě velký zázrak. To znamená, že z tohohle hlediska v těch dětech moc velký rozdíl nevidím a to mě velmi mile překvapilo. A já vím, že máš 9letou dceru. Až jí bude třeba 15. Poslal bys jí sem na kemp a proč? Poslal, ale je otázka, jestli bych tady u toho měl být, protože zatím jako jezdí na ty tábory a ne vždycky je to úplně jednoduché to odloučení, ale až jí bude 15, tak věřím, že to bude jednodušší. A proč bych jí sem poslal, to je, Lucko, asi jednoduchá odpověď. Já si myslím, že to, co se tady odehrává, je něco, co se nedá jinde získat. A to je ta energie, která tady je tvořena všema lidma, co tady jsou. A ten pocit té smysluplnosti a ten kolektiv těch dětí nebo mladých lidí, kteří se navzájem podporujou, a kde vznikají ty vztahy, kde vznikají ty vazby a vzájemná podpora, tak to je si myslím něco, co bych jí chtěl dopřát. A zároveň samozřejmě, když se podívám ještě na tu stránku těch znalostí, co tady získávají od Václava, vlastně od všech, co se podílejí na tom programu odborným, tak je to něco, co si myslím, že bych svýmu dítěti určitě přál. Skvělý, díky. Já díky.